pro diagnostiku číslicových systémů můžeme využít jak nejlépe přístroj, který se nazývá logický analyzátor. Umožňuje sledovat logické signály až na 16 bodech v obvodě. Jednotlivé vstupy analyzátoru připojíme na místa, kde chceme sledovat logické signály a necháme zaznamenat po určitou dobu logické stavy. Analyzátor reaguje na každou změnu logického stavu a ukládá si změny do své paměti. Pro vyhodnocení potom potřebujeme počítač, na kterém běží obslužný program a který nám pak umožní zobrazit jednotlivé body v obvodu a změnu logických jedniček a nul. Celou situaci si můžeme ukázat na obvodu řízení LED diod, kdy LED dioda se rozsvěcuje na logickou jedničku a zhasíná na logickou nulu. Logický analyzátor nám zachytí jednotlivé signály, které slouží pro řízení diod a zobrazí nám je v průběhu času na obrazovce počítače.